Další! Dobrý den. Počkejte, ne, to nebylo na vás, to bylo tady na sestru. Tak já radši půjdu. A kam byste chodil, pojďte, posaďte se nám tady. Tak. Dobře, díky. Jen jsem se chtěl zeptat. Počka, hezky po řadě. Nejdříve se napijem. Sestro. Tak už se to nese, pánové. Díky. Tak na vaše zdraví. Máte... Máte mé rentgenové snímky z minula. Tohle to je jeden z nejlepších snímků, které jsem kdy viděl. Děkuju, tak to jsem rád. No, ale když to tady porovnám s tím vaším, tak... Chce se vybrečet. Běžte si za sestrou. Tak pojďte, usaďte se, já vám vezmu krev. Pan doktor z ní má trošičku fobii. Prosím. Stejně nechápu, jak mohl 2 roky operovat. No, je pravda, že jeho výsledky nebyly nejlepší. Měl jsem 10% úspěšnost a to zase není tak špatný. Problém nastal, až když operoval pana primáře. Teda ex-primáře, budiž mu země lehká. Vy máte 2 stehenní kosti v jedné noze? To jsem ještě neviděl. Cože? A je v klidu, prosím vás, já jsem ti to říkala. Nepij tolik, no, teď vidíš 2. Vy si tykáte? A jistě, vždyť je to moje ségra. Vy nejste sestra? No dovolte, jistě, že jsem. To se mi ulevilo. No a schválně, jestli byste typoval, že náš otec je hrobník. Pane bože. No, tak, odběr je hotový, teď vám to jenom vydezinfikuju. Podívejte, mám pro vás 2 dobré zprávy. Skutečně. Kterou chcete slyšet první? Jo. Ta první je, že už nevidím 2. A ta druhá je, že dle vašich výsledků z minulého týdne po vás asi pojmenujeme novou nemoc. Gratuluji. Je to smrtelné, nebo? A nebojte, budete žít. Zhruba 2-3 dny, pak už to bude hezké. Lid, prosím vás, já vám tady předepíšu třeba acilpirin. Ale ten mi přece nepomůže. No, to máte sice pravdu, ale výrobce mě za každý recept dává novou propisku. No to snad ne. Ale jistě, že ano, třeba zrovna tyhle ty jsou jenom za včerejšek. Radši bych ale ještě udělal detailní vyšetření, takže si prosím odložte vaše oblečení hned vedle toho mého. Počkejte, váš předpis na acilpirin. Tak zas nic. To byla další Kovy neděle, doufám, že se vám líbila, pokud ano, nezapomeňte na like a sdílejte ji svým přátelům. Pokud mě ještě nesledujete na sociálních sítích, sledujte mě, tam přidejte odběr, protože už za týden se uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.